Tak já půjdu rovnou za kolenem, to je tady, rovnou je to blízko, ať mám od něj zase nějaký nový mise. Ale něco tady nechali. Ani jedno. Mám dvě rakety, no jako může se to hodit, ale... A ještě si to nechám. Vyzkouším ten taxík. No, už jsem ho měl, to je jasný. Tohle bylo dobrý auto, to bych si mohl vzít. Ale. Bedna. Ňam. Kudy se tam dostanu? Oj, složitý cesty. Budu se tudy. Tady někde uhnout. Tady je skokánek přímo pro mě. Akorát já jsem na něj nenajel vůbec. Upadla mi cedulka taxi. S tímhle jsem ještě nejel. Musím si to připsat do seznamu. Ježíši Maria. Cože, mi to nepřipsalo. Tak jsem s tím asi už jel, no. Kilometr daleko. Normálně je kilometr nic. Tady je to taky nic, no. Akorát se tam trošku hůř dostává, než v jiných hrách. Samá džungle všude okolo, kde se člověk zasekne. Takže Stronghold, to bude zase ta nudná věc. S těma blbounama, který budu muset dostat dovnitř, aby něco hackli. Zvoníme. Koleno přijede. Ne, odletíme vrtulníkem vlastně. Skočím vedle vrtulníku. Máčka, stejně budu dělat to samý. No, musím tě chránit, dokud to nehackneš, to víme. Tak mi to řekni. You have to get me to the inner temple so I can hack the transmitter and jam the distress signal. Now go, Roaches, and Scorpion, bring me safely to the far temple. Enemy located. All units attack on site. Ale ono to vypadá jinak tady.
Žádná brána, kterou musím zevřít, zevnitř otevřít. Ježi, vy... Já si tady chci blbnout a oni jdou a jdou a dělají blbosti. Ještě nejsou schopni ho ani zabít. No, teď tě zabili. Nejseš blbej. Lezeš mi šiškou přímo do toho. Zaměřovače. Já hodím granát sám na sebe, no. Co s ním? Tohle. Ležej zbraně, to bych si měl prozkoumat, možná si je vzít. Sniper. Ježiš, on už má ubráno ten pakůň. To chci. Ale ten sniper mi to asi vysvětlí jinak. Jenže já mu to vysvětlím taky jinak. Kde je? Ono jich je tam víc. Jeden to pochopil a druhý už taky. Nikam nechoďte vy blbci. Mám ještě rozdělanou práci. Tak. Kde jsou? Ježiš, kudy to jdou? Do nohy. Toho spolehlivě zabilo. Nějaký výdržný. Či si vemu životnost. Je to bezpečnější. Úplně nechtěl. Ale dobře. Oni se stejně jdou. We are nearly at the temple. No one can stop the roaches. Doufám, že je to nezabije, dokud si to tady nevemu. Určitě je to zabije, já si to radši brát nebudu. Já jsem se tady zasek. To teď už si to vzít můžu. Snad. Radši ne. Radši jenom jednu rychle za nima. Tak co opaka? Co tady děláte? Out. Lezu si do toho. Ten blb, ať tam nechodí, pane bože. Yeah, no one messes with our roaches. Now move on.
si ten raketomet vemu, doplním náboje. 8. Ještě bych mohl reloadnout. Alright, I'll hack into the radio transmitter. Cover my ass, Scorpio. This might take a while. A sakra. To nebylo jen tak náhodou. Kde je ten blb? Co se to děje? Jsem skoro tu, hej! Náboje? Dobrý, no. Tak takhle ne. No, mohl bych tam dojet s tím autem, co mi tam dali, ale to má jenom kulomet, to... No, možná... Možná... Jo, já už jsem tady. This might take a while. Pistolkou, jasně. Musím někam schovat do hajzlu. To by to muselo aspoň běžet někam. Tam běží do šutru, jak debil. Můžu sebrat, když je tam někde nějaký dělo mezi jedníkem. Zůstanu tady. Takhle trošku polechtám. Oni polechtají teďka mě. A proč jenom mě? Vy tady chcípněte, teď ono jim to vůbec nic nedělá, vedle něj vybuchne raketa, on si vesele střílí dál. Lékárna. Uf, bylo těsný. Tady chcípnete oba. No, ještě vrtulník. Dej mi náboje, jsou tady ještě. Mě to tady rozbíjí. Dnes ještě šmejde. Tak. There, no more reinforcements. This place belongs to the roaches now. No. Bylo to trošku těžší. Ale v zásadě úplně jednoduchý. Koleno se rozšiřuje. Jo, oni mě vzali sem, o tamtať. Tak fajn, takže další mise. Tady. Závody aut. Jsem si nechal tohle auto. Good work, friend. This compound will serve us well. To už tam nejsou náboje do raketometu. Co je to? Jo, tohle oni tady postavili asi. Nebo obsadili. Dej mi rakety do raketometu. Jau. Ježíš, já jsem měl 4 náboje, nebo 3. Já tam vidím nulu a myslím si, že nic nemám. No, pěkně jsem se odprásk.
Nula nábojů. A krabice. Kde je sakra? Ukazuje takovou dálku. Co to je za blbost? To je nějaká chyba. Není to chyba. Jak to, že to ukazovalo tak daleko? Jaký divný. A tamhle jsem chtěl ukrást, urvat ten rotačák z toho stojanu. Musím nějaký zkoušet. Kde to bylo? Životnost tu nepotřebuju, ale zase ukazatel tady na to, prachy se hodí vždycky. Ježišmarja. Panebože, já namířím pod střechu a chytím se někde pod podlaze. Chytím se pod podlahu. A ještě to tady není. Už jsem to sebral nebo co? Asi jo, už jsem si nevšiml. Kde jsou ty rotačáky? No, teď už je nenajdu. Zase mám zálusk na 100%. Tak jak to tady vypadá? Tamhle to se určitě nepočítá, když odprásknu. Ale mohl bych to zkusit aspoň. Co? Asi ne. Panebože, já nejsem schopný to odpálit. Teď si to hodím pod nohy. To říkám, že to nepřidává procenta. Tady by mohla být nějaká bedna, ne? Někde poslední. Co jsem to viděl? Nic. 100% chci. Co je zase? Hele, vrtulák. Oni mi těch 100% prostě nechtějí dát. Silný vrtulák. Neblbni. Pokosím tady ty záhonky a je nepokosím. Nebo pokosím. Jo, ale takhle to bude asi rychlejší. Jsem to nepokosil teda. No, tak to můžu
zase letě do háje, protože těch zbylejch 10% už tady nenajdu, jak mám ve zvyku. To bude někde možná čkat. Já vyskám se tamhle něco. Asi ne. Nahoru, nahoru, nahoru! Asi pak budu muset vybrat zase nějaký místo, kde udělám 100%. Když on to vede až sem. Tady je zase tenhle ten dělostřelec, ale ten ničemu nevadí. Těma taky nic není, sakra. Po těma kravínama. Vypadá, že ne. No, sejmulo to tam kámoše. To se stává, no. Prostě 100% nebude. Tak, kam teď? Kolenář. Normální mise. Hned vedle. A hned to bude hotový. Nejrychlejší mise byla zatím s těma. S těma loďma. Člunama. Ale tady někdo po mně něco zkouší dělat. Někdo po mně hází granáty nebo co, sakra? Hele, tamhle spadnul. Spadnul vrtulník. Furt se tady něco děje, ale... Moc se mi to nelíbí. Radši jdu pryč. Přistanou, ale benzínka. Nějaká nevýbušná dneska. Přistanou pro případ, že by náhodou mě to tady nechalo. Abych tady měl hned vrtulník. Mluví ještě nějak potišejíc než předtím. Jsem tím nic nedělal. Data and get out. Hurry, the officer is getting away. Oh, Ford.
To vůbec připadá, že to je nějaký stišený. Co dělá blbec? No dobrý, no. On se prostě rozhodl, že se otočí do protisměru. No. Nějaký zmrzlinář si usmyslí, že uprostřed cesty to otočí a sejme mě, tak co mám dělat? A nejdřív se podívám tady na zvuky, co se tady děje. Nevím. Stejně to je nějaký divný celý. Zvukují efekty 20. Vůbec nemá vliv. Si to bude chtít nějaký restart. Be careful, my friend. They will surely have heavy protection. Just get the data and get out. Jo, teď jsem jeho friend, to jo. Když to jednou zkazím, tak jsem idiot najednou. Dovnitř. 3, 1, 4. Je to. Takže si něco budu stahovat. A pak co? Celý. Bylo jednoduchý. No, nová věcička, kterou je běžně používá, nový auto. Aha. No a co tady máme dál? Kolenou zas nic. To se teda moc nevytáh. A budu muset jít na červený stronghold. A pak už mi zbydou jenom žluťáci. A nejdřív to restartuju. Protože ty zvuky jsou divný.